Добрий день, як іменуєтеся? Jmenuji se Natalia. A dneska chci se podělit o svůj příběh. Супер. Як сте розвіділа о тюліпану? Když jsem přijela do Čech, setkala jsem Naděju Zuzuliovu a ona pracovala v Tulipánu a povídala, co to je. А як се помогу проект комплексní podporou uprchlíků a jejich rodin Tulipánu? Na začátku vůbec nevěděla, co to je. A Naděja Zuzulio říkala, že to je pomoc pro Ukrajinci. I díky němu jsem získala psychologickou a právnou pomoc. A co jste začala dělat? Na začátku taky používala nějaké věci a projektu to chodila jsem na pilates a na art terapii. A takže užila skvělou setkání s přátelemi v Chrastavě. Takže potkala ještě hodně lidí, kteří pak stali mojimi kamarádami. Takže díky, obrovské díky Naději Zuzuli, která mě pomohla, nevěděla, co to může být, od hledání lékaře, nostrifikací a marketingových nastavení mojí nové značky. A kterou značku máš? Co to je? To je domácí oblečení pro žen a nějaké pyžamy. A vy to šijete v Čechách, nebo... Můžeme říct, že to je brand ukrajinský, ukrajinské rodiny, pro určitě žen, pro ukrajinských a českých. Šijeme jo v Čechách. Super. A tak jsme můžeme to koupit taky? Jo, určitě, a používat a užít. Děkuji moc. Naschle.